Ty vole, na mách hemiska, pěkný, pěkný. Tak čus, dneska jsem na Klatovském boru, jsem tady z Houny, pozdrav. Ale já vám něco, vůbec ani nevidíš, co natáčíš, Lučku, to za prvý. A nevidím. No a za druhý, no nevidíš, samozřejmě, že to nevidíš, že nekoukáš do displeje, ale za druhý, já vás, dámy a pánové, zdravím, já jsem přišel za flexit. No, prostě kvalita, v pořádku. No, já to nemám, ale to nevadí. Dneska si dáme mor a ještě možná jiný lokální triny, tak uvidíme. Vamos lá? Oni už mi ujde. Co se mi vrátil, nebo? Ne, já jsem si tady provizorně. Jo, točíš dobrý. Můžem? Jo. Tak. Pojď a rychle. Jde se mnou. No? Nepší. Jaký to bylo? Nepší. Jsem vyzrál, že jsem se chtěl obojet mě kola. Neugrzdím! Pořádně to nadupej! Nadupej to a zatáhni hodně. Teď si zabrzdil. No! To bylo krásný! Yes!
Yes! Jo! Nice! Já jsem tím brzdy nechlapej. Oj, ty jsi frajer. No ty jsi boss. Takže ono to nic neudělá. Já to vydupnu to, honí už to zvrál, já to vydupnu. Ty vole. Nemůžu. Je příšerný, co? No, takže se dáváme další přes na trény, na další lokální trén. Sjedu si ho a jedeme domů, takže se ozvu až nahoře. A už ho vidíme. Dar. Tak to je nějaký crash nebo to? Ne. Ne? Ale ono si jo. Šitý vole, kreč. Zasraný kosen. Já se na to vysadu. Tady jsem to nevytočil a tady tu ten nebrdaný pařízek, seknul jsem se o ně a letěl jsem dolů přes přídítka. Zkontrolujeme kolo, tady nasedneme a pojedeme. Takový kraž jsem to nešikal, ale v pohodě, spadnul jsem do měkkýho, takže pohodě. O, to uvidíme. Uvidíme, co to udělá. A doufám, že jsem potkal žádný pořez. Já jsem asi mohl skočit. A ještě jsem měl plnou helmu, ale ještě dobrý. Takže, ráno, když dneska jsem teda nečekal. To spadl mi řetěz. Hoši! Já jsem vysekal. Letěl jsem pěkně přes třídítka. Jsi si to myslel, no, že jsi dlouho nejde. Fakt, jo. Jo. Takže ztráty. Tak druhá část, na tomu nelepším už. Zase počne si vezme prostě. Proč? Ne, prostě. Já nemůžu už dneska. To bude tím. Thank you.
Tak nevím, která hlba zase.